Dobrý den, my vás tady vítáme zase u nás na kanálu DoJeta, já jsem Honza Moravec, tady se jmenuji Vojta Ružička. Dobrý den. A teď přichází to, na co jste určitě všichni netrpělivě čekali, i jste si o to psali, a my jsme vlastně s tím chviličku teda čekali z různých jako takových i pozitivních důvodů, proč jsme se vlastně mezi tím dokázali potkat v Praze, prořešit i nějakou budoucnost DoJeta, takže doufám, že se máte na co těšit, že se nám naše plány povede, aspoň částečně realizovat, takže určitě sledujte nás i do budoucna vyplatí se to, ale každopádně, teď je to tady, teď to přichází, představíme si trasu Tour de France a tady ta naše promlka trošičku, kdy od toho odhalení uplynuly už dva dny, tak vlastně má i nějaké světlé stránky, protože my můžeme reflektovat i ohlasy, první ohlasy jezdců na tu trasu. Tady se začínají množit a asi z pohledu fanoušku, tak ty ohlasy jsou dost pozitivní, protože přece ta trasa vypadá třeba i v porovnání s těmi předchozími ročníky o hodně náročněji a jsou tam i různé různorodé etapy, není to jenom o horských etapách, takže e, to myslím, že ty fanoušky dost, dost bude zajímat. Na druhou stranu u těch jezdců jsou ty reakce dost takové rozprůplné, e, ať už teda kvůli těm různým etapám, anebo i třeba kvůli té celkové náročnosti, což se nelíbí úplně sprinterům, takže ty ohlasy jsou zkrátka různorodé, ale mimo to se ještě představá trasa vlastně ženského ročníku, tak že, ženské Tour de France, takže asi první se budeme věnovat tomu, protože i ten ženský ročník, ta ženská Tour de France, Tour de France, FAM se tak nějak posouvá a bude to třetí ročník ženské Tour de France. A ten tady docela tak nějak ku předům, na druhou stranu je tam taková zvláštnost, protože víceméně půl, myslím, že skoro přesně polovina etap nebude ve Francii, takže Tour de France, Femmes je to trošku v uvozovkách. A za druhé, v té Francii se pojede víceméně u hranice s Německem a pojede se asi tak jako setina z té celé země se uvidí, takže jako takový, takový nezvyk, že se pojedeme jako velice má část ve Francii, takže na druhou stranu i ten ročník vypadá dost, ten ženský ročník vypadá dost zajímavě. Na druhou stranu by to mohla být i pobídka pro nás, pro české fanoušky vyrazit, se podívat tady na ten závod uprostřed srpna, protože to nebude zas tak daleko od, od, českých hranic, na rozdíl od toho třeba jet někam do nejsledovat ten závod, tak je to teďka jako velmi příznivá lokalita. Každopádně všechno odstartuje rovina ta etapa z Rotterdamu do Lahaj takže to je jaká 124 km krátká nebo normálně klasická rovinatá etapa, kde by se měl rozhodnout mezi sprinterkami, ale velká zajímavost, a u mužů je to vlastně velmi málo výdená, výdená, věc, ale u žen tentokrát Tour de France zkusí takovou tu dvojitou etapu, že se v jeden den pojedou hned dvě etapy a to dopoledne. Se pojede další sprinterská etapa z Dordrechtu do Rotterdamu, úplná rovina na 67 km, no a odpoledne v Rotterdamu. Závodnice čeká ještě 6,3 km dlouhá individuální týmová časovka. Jak ty se koukáš tady na ty vlastně půlené etapy, protože to je věc, která třeba jako v minulosti v 80. letech byla vlastně na pořadu dne velmi běžná záležitost. I Tour de France s tím má bohaté zkušenosti. A jak se na to vlastně koukáš ty tady na takový tento typ etap? Uvítal bys to zpátky i v mužském pelotonu? Tak za prvé si myslím, že to úplně nehrozí, protože přesně ten důvod, proč už to není v kalendáři Grand Tour, že jste si to vystávkovali, právě to byl myslím rok asi 1978, něco takového, kdy tu stávku vedl, vedl tenkrát Bernard Ino a povedlo si jim vlastně, že od té doby ty plné etapy se prakticky vůbec na Grand Tour už neboví, neobjevují minimálně na Tour de France, ale vlastně pro, ty, pro ženy to může být něco, na co nejsou úplně tolik zvyklé, nebo na Grand Tour určitě ne, takže na to jsem dost vydavý. Ty etapy jsou schválně hodně zkrácené, je to jenom 6 kilometrová časovka, jenom 63 km vlastně rovnatá ta etapa, takže Poměrně jsou ty etapy zjednodušené, než by to byla, takže myslím, že ten výkon je tak do určitě míry podobný, ale e, i tak to, protože nebude úplně možná moc příjemné. Přece jenom musíte e, hodinu dejme tomu a půl, možná i trochu více, e, pojedete etapu, pak budete mít dvě hodiny pauzu, trošku jako vytuhnete, a najednou budete znovu muset přejít nějaký výkon. To je ten důvod, proč ty závodnic, závodníci a závodníci to úplně rádi nemají. Takže jako spíše jsem asi proti tomu a vlastně v mužích se to objevuje jenom na nějakých těch kontinentálních týdenních závodech občas, občas v Belgii, ale to je tak všechno. Já si pamatuju, že to bývalo občas na kritériu internacionální na Korsice, když se to jezdilo ještě kolem třeba roku 2013 14 Vlastně současná klasika Brugge de Panne, dřívejší Trajdák se de Panne, taky tady tu vlastně etapu půlenou měla, ale to je prostě hudba, hudba minulosti. V tuhle chvíli v těm, na těch závodech vlastně v Tour kategorie to není nikde, v té prokontinentální pokud tak velmi, velmi minimálně, jak říkal Vojta, je to hlavně na té kontinentální úrovni, pokud, pokud někde. Každ a, a junioři mývají tady ty etapy, ale každopádně hodně zajímavá etapa, už jen přijde i ve čtvrtý den závodu, etapa z Falkenburgu do Liež, což naznačuje vlastně známá jména z toho klasikářského prostředí a z toho ardenského klasikářského prostředí a Kristán Pridom si řekl, že proč vlastně nespojit Amstel Gold Race a Lutych bastel Lutych do jednoho závodu, protože je to hodně zajímavá etapa, mě to, mě to celkem babavilo, protože se pojede hned po startu Bemelerberg, Kauberg, Goilhelmberg a pak znovu ještě Bemelerberg takže známá stoupání a ta hlavní stoupání, která rozhodují Amstel Gold Race. A pak se přejede do Belgie a pojede se právě slavné stoupání Reduta, pojede se i závěrečné stoupání Cote de la Roche o Focon, takže stoupání, která zase pro změnu rozhodují klasiku Lutych Bastoy Lutych, takže takové jako hodně zajímavé klasikářské spojení tady těch dvou velkých ardenských závodů. No je to jako to víceméně to samé a ten závěr je podle mě skoro stejný jako na tom ženském Lutychu, takže více nás čeká jako uh, monument uprostřed Tour de France, což jakoby e, pro fanoušky může být hodně zajímavé. Pojďme ale dál. E, další etapa, e, tam bude pravděpodobně hromadný sprint, a ačkoliv je hodně zvolená, ale pomalu se budeme dostávat do Francie, konečně e, v té páté etapě. A přijde etapa číslo 6, e, to bude první taková už etapa, která, nebude ne první, ale taková etapa, která může už se těm vrchařům a vr, e, vrchařkám, takže etapa, které budou už některé, některé vrchářské prémie, nicméně ještě to nebude asi ta klíčová etapa, protože to v velké finále se přichystaly poslední dvě etapy, především ta poslední, a i ta etapa sedma do Le Grand Bornin. Dost zajímavé stoupání, takové zvláštní, muži tam většinou končívali, vlastně, že vyjeli na ten kopec a sjeli do sjezdu, ženy končí na kopci, takže trošku atypický scénář oproti tomu, na co to jsme byli zvyklí u mužů, ale ten kopec, určitě tam se dají udělat nějaké rozdíly, nicméně asi to hlavní přijde až té poslední etapy. Nejprve stoupání Coldig London, 19,7 km, 19 7,2% v průměru. Stoupání velmi náročné, ale to velké finále poprvé v historii ženy změří síly s mýtickým, legendárním a pravděpodobně nejznámějším stoupáním v celé Francii, z celé historie Tour de France a té Aldies. Takže těch slavných 21 zatáček sice neuvidíme na mužské Tour de France, ale ženská Tour de France tam zavítá a já se na to těším. 13,8 km, 8,1% to jsou parametry Aldies a bude to za mě absolutně skvělá podívaná, která je skvělým finálem za tu ženskou, za tu ženskou trasou, která je ve Francii, teda, jak jsme říkali, jenom na půl, ale jinak mě se celkově líbí, působí na mě velmi sympaticky. Je to asi další krok, jak třeba rozšiřovat Tour de France. Uvidíme třeba, jestli se bude do budoucna zvětšovat ten počet těch etap, což si myslím, že bude cíl těch organizátorů. Nicméně zatím 7, 8 etap a Albies vlastně ten předchozí ročník se jel Tourmalet, takže tak nějak tam zařazují ty nejlegendárnější stoupání rok předtím zase La Planche, takže jako pomalu se tam dostávají ty takovéhle, takovéhle etapy, což je určitě dobrý krok a mohlo by to přitáhnout Adolphe Albiès, asi fanouškovsky nejpopulárnější gopec, takže myslím, že i tohle by mohlo přitáhnout fanoušky, k je ženské Tour de France a dnes na roční taky líbí, ale pojďme asi k té mužské části, protože to je možná ještě o další stupeň zajímavější. My máme teorii, že Mauroveni a Christian Pridom se prostě vyměnili, protože to, co nachystal Christian Pridom, to je za mě bombastické, famózní, fantastické. Je to možná nejtěžší Tour de France, kterou jsem kdy viděl, co sleduju cyklistiku. Opravdu jako hodně náročný závod, hodně pestrý závod. O, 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 okusíme vlastně všechno. Už ten start v té Itálii je hodně speciální a hodně specifický hodně náročná trasa opravdu a Christian Pridom, já jsem pak slyšel i nějaká vyjádření, nějaké spekulace, že prostě musel jít trasou nebo cestou udělat bombastickou trasu, aby vlastně nějak jako Tour de France nezapadla ve stínu olympiády a tady tou trasou jde té bomba, bombastičnosti rozhodně naproti, protože to vypadá absolutně fantasticky. Start ve Florenci, krásné renesanční město, opravdu parádní cíl v letovisku Rimini, 206 km dlouhá etapa a je to etapa, která bude mít hned první den závodu 3600 nastoupaných výškových metrů. Úplně nejvíc v historii Tour de France nikdy v historii nebyla náročnější etapa hned na startu Tour de France. Je to etapa, kde asi se nebudou dělat nějaké velké rozdíly, třeba v porovnání s tou letošní první etapou, kde nějaké rozdíly byly, na druhou stranu už to bylo asi moc těžké pro sprintery, takže 3600 metrů prostě není žádná sranda, ačkoliv to tak, tak nějak jako roztahne po celý ten den, ale prostě na úvod hodně těžká etapa a tomu všemu e, nepolovíme ani v té etapě následující, která má sice podstatně méně nastoupaných metrů, nicméně v závěru konkrétně 12 km před cílem se jde stoupání Kote de, de San Luca, což je stoupání e, těsně před cílovým městem Boloňa a toto stoupání skutečně je dost náročné. dva kilometry skoro do 10,5%, takže hodně těžké stoupání, které můžete znát. Teď myslím, to závod Giro pokud se nepadu, doufám, že se to nespetlo. A dal jsem to stoupání, dal to si vyhrál Primoš Roglič a přesprintoval tam v závěru tady Pogačara, takže stoupání, kde se zkrátka ty rozdíly dělají a opět tady může někdo nastupovat. Přesně tak, pamatuji si to perfektně, je to opravdu závod Girdel Emilia a to stoupání má brutální parametry 2 km do 10,6 takže se nepoleví ani v ten druhý den závodu náročná klasikářská etapa. Třetí den už dostanou šanci sprinteři pravděpodobně další dlouhá etapa, 229 km, takže první tři etapy i délkou budou extrémně dlouhé, ani jedna není pod 200 km. Finish v Turíně, rovina Týno, ale hned ve čtvrtý den závodu přijde. Absolutní, absolutní, bomba, protože etapa tentokrát kratička, 138 km přejedeme vlastně z Itálie do Francie, no ale na trase stoupání Sestriere, nadmořská výška 2035 metrů, pak stoupání Kolde Mongenévre uh, Montgenerv, 1860 metrů, ale to není pořád vrchol, pak stoupání až do nadmořské výšky 2642 metrů, Souvenir André des Grange a legendární, legendární, legendární Koldy Galibier. Už ve čtvrté etapě je, je takhle brzo už takhle legendární stoupání. Měli jsme takové náznaky e, v posledních letech, že se zařazovala nějaká třeba i kopce typu Etna na Giro, ale to už jsme tak nějak jako zvyklí, ale na Tour de France jsme to určitě zvyklí nebyli. Tam jsme si většinou museli čekat pomalu až do druhého týdne s nějakým opravdu hodně těžkou horskou etapou nebo se tam opět občas objevil něco na konci prvního týdne. Nicméně Galiber ve čtvrté etapě je teda fakt, že se jde z té výrazně lehčí strany, to ta přece ta strana, co se jde, e, vlastně, kde se stoupá i přes turmat, e, ne turmat, e, teď mi pozast, kom, e, telegraf, e, kde se stoupá přes telegraf, tak je výrazně náročnější, ale i tato strana pořád to Galibier a končí se 2640 metrů nad mořem, e, takže nemyslím si, že tady by byla nějaká etapa rozhodující, ale jsem už teďka zvědavý, jak tomu závodníci přistoupí. A i kdyby to bylo nějaký jako víceméně sprint přes Galiber, tak pořád je to čtvrtá etapa a musíme to brát trochu s rezervou. A navíc tam pak ještě následuje siest teda do Valoir, ale to by měl být, pokud se neplatuje, to ten siest, po který si můžeme pamatovat z roku 2021, kde tam Tom Pitcock předvedl jeden z těch jako excelentních výkonů, ten svůj fantastický siest, takže, takže na to se můžeme těšit. Pak přijde teda série sprinterských etap v páté, v šesté etapě, dvě sprinterské etapy, sprinteri dostanou svoji šanci, ale v sedmé etapě 25 km dlouhá časovka a měla by být teda rovinatější, takže ale rozhodně je to vlastně faktor, který bude rozhodovat, se kterým se musí počítat v sedmé etapě individuální časovka. V osmé etapě přijde, rov, přijde další šance pro sprintery pravděpodobně, ale my se zastavíme u té, deva, u té etapy deváté, protože tady si Kristijan Pridom vytáhl další SS rukávu. Pojede se teda vlastně na jakoby okruhu, protože start i cíl bude ve městě Troa a je to asi nejkontroverznější nej etapa celého ročníku. Už teď můžeme říct pár dní po oznámení trasy, protože na tohle etapu asi jsou nejvíc, nejvíc těch negativních názorů ze strany závodníků, protože se pojede etapa, která bude měřit 200 km, ale především snad 14 úseků po štěrku, více než 30 km štěrkových grevlových úseků. Takže vlastně něco, co jsme třeba v minulosti viděli na Džiru dva roky zpátky, Vydáme to každý rok na stráde, vydáme to na některých jiných závodech typu Trobro Leon právě ve Francii, nicméně ty fotky z těch šterkových úseků vypadají to zajímavě, není to jako nějaká jako uhlazená hlininá uhlazená, trasa, je to tam dost, dost, bych řekl dost nebezpečné pasáže, takže e, trasa, na kterou se hodně těšíme a kdo nám teda překvapivě, když se mluví o štěrku, vyjádřil nesouhlas? No musí, musí to přijít tohle sloveno, ale ještě jako viděl jsem fotku vlastně takhle silnice jako sklopená do V, uprostřed vlastně žlab, takže to je absolutní, absolutní paráda, absolutní pecka, já se na to strašně těším, ale mluvíme o štěrku a vždycky mu se, mu se najdou prostě lidi, kteří budou křičet, ale na druhou stranu, jako když si to vezmeme historicky, četl jsem taky nějaké názory dneska vlastně na Twitteru, že když dříve vlastně jako tady ty grové úseky byly prostě zapojovány do Grand Tour, ať už do Gira, nebo vlastně do Tour de France a jako negativní ohlasy nebyly. To se změnilo až v poslední době s příchodem jednoho jezdce. Vy už určitě tušíte, koho budeme, koho budeme zase pomlouvat, koho budeme nadávat a s kým jsme se opět jednou nezhodli. Je to Remco Evenpool, který vlastně vyhlašoval, jak chce jet na Tour de France. V tuhle chvíli už s Patrikem Lefeverem otáčí, začínají říkat, že jejich hlavní cíle je Giro, kde mu ta trasa sedí naprosto excelentně, což samozřejmě dává smysl. A Tour de France, že pojede vyzkoušet, takže uvidíme, si na Tour nakonec jako vystarte, jestli, na, jestli Olympiáda třeba nebude moc velkým lákadlem ale on rozpoutal válku tady proti těm, tady proti těm dlážděným úsekům. Říkal to vlastně nějak jako slovy, že vlastně nechápe, proč se to objevuje tady ty dlážděné úseky na Grand Tour. Připomeneme, v roce 2021 má z úseky ze stráde nemilou zkušenost. Tam vlastně začal ten jeho pád na té jeho první Grand Tour na Giro 2021. A tak vlastně rozjel takovou jako kampaň tady proti tomu, i historicky, i na dalších závodech, to myslím tehdy na závodě kolem Valencie, se tam stekal proti těm šotolinovým úsekům v jednom tom kopci. A teďka znovu se úplně není jako fanouškem tady toho říká, že vlastně když máme tlážděné závody a když máme mistrovství Sista v Grevlu, proč vlastně to spát na Grand Tour, taková ta jako skupinka těch jeho takových jako fanatických podporovatelů včas s Benji Nassenem, ho v tom podporuje Benji Sen už na Twitteru rozjel takovou jako rádoby vtipnou kampaň, že příští rok vlastně se pojede pod vodou Tour de France, tak jsem to se jako tak nějak jako s protočením očí víceméně přešel, ale pak se teda objevila ještě taky skupinka, skupinka jako proti Remku Evenpulovi, aby jsme jako dali tady ten druhý názor, která říkala, že vlastně teď na časovku taky máme speciální závody, tak proč dávat časovky na Grand Tour? A no, my jsme to je pak dovedli ještě do extrému, když jsme říkali, že máme speciální závody na kopce, tak proč vlastně dávat vůbec kopce na Grand Tour, máme speciální závody na sprinty, tak proč vůbec ty Grand Tour jezdit, takže když se to dovedli jako do extrému. Na druhou stranu, uh, Remco čekali jsme to, byla ten otázka času, vždycky, když byl na nějakém gravelu, ať už to bylo na Jiru, nebo právě na závodě kolem Vance, tak se k tomu vyjadřoval hodně negativně. Uh, je fakt, že to může přinést nějaké riziko a nějaký závodník tam na to prostě může doplatit na, na, na smulu, to se stát může. Na druhou stranu v tom roce 2021, když se on na Jiru, tak uh, vlastně žádný závodník tam neměl vlažně, že by vypadl z toho celkového defektu. Ale většinou to bylo, nebo vždycky to bylo kvůli tomu, že ta etapa byla tak náročná profilově, že zkrátka doplatil na výkonnost mezi nimi Remco Evenpool. E, pamatuju si, že tam byl třeba Mark Slower, který také doplatil, myslím, pokud si dobře pamatuju, a zkrátka došlo jim. A nebo to kvůli, bylo to i kvůli technice, a nebo to kvůli, nebo to kvůli vlastně defektům. Takže zatím to vždycky dopadlo dobře. E, a další věc, neobjevují se názorem negativní ze strany Evenpoola, ale negativně se k tomu staví i tým Jambo. E, vlastně od příštího roku Visma něco, a už nevím ani, jak se jmenu, jmenovat ale zatím bude ještě říkat Jambo. Netrá ne teda Jonas Vingegor konkrétně, ale sportovní ředitele týmu Jambo se s tomu staví hodně negativně, což se dá pochopit, protože jako Vingegor bude hlavní favorit na té 2 de France při takhle vrcharské, vrcharské trase a tohle může být takový jako malý zádřel, který se potom mě dost naopak líbí tady Pogačerovi. Rozhodně jako tady Pogačarovi tahle etapa hraje extrémně do karet, protože pamatujeme si i vlastně na tu etapu na kostkách loni, kdy Jambo tam se tam dostal do absolutního chaosu, do velkého problému a sportovní ředitelé Jamba z toho mají pro, pochopitelně strach. Jako Jonas Vingegor si myslím, že prostě tento přijde s chladnou hlavou, je to etapa jako každá jiná, tak se to natrénuje a pojede, ale pro tady Bogača je je voda na mlín, protože to je etapa, která jemu bude papírově sedět mnohem lépe než Jonas Vingegorovi. Neříkám, že to Vingegor nezvládne. Wout van Art teďka ještě začal vydávat taková prohlášení, že by se náhod, že by se mohl, že by jet spíše Giro a Olympiádu a přeskočit Tour de France, což si myslím, že jako úplně jako klidné paní sportovním ředitelům Jamba taky nepřidá, kdyby náhodou přišel o své největší SAP o největšího strážce Jonase Vingegora. Samozřejmě tu roli by mohl zastát třeba Christoph Laport a zastal by ji podle mě jako stejně dobře, ale nebo Dylan van Barley, nebo Týž Benot, nebo další a další závodníci, ale, ale samozřejmě jako Volkswagen van Art je van van Art, je jenom jeden a takže i to určitě může přidělávat nějaké vrázky, že Vought van, van Art koketuje s myšlenkou Gira d'Italia, zkusit si jinou italskou Grand Tour, kde by teoreticky mohl zkusit zautočit na celkové pořadí v tom profilu, ale tak to je, to už je hodně jako za zatáčku předbíhání a koukání za roh, takže nevíme, nechme to být, ale rozhodně, jak říkáš, tady Pogačarovi tohle, tohle extrémně hraje do karet, ale uvidíme vlastně až na silnici, jak kdo na tom bude. Ještě zajímavá, ještě zajímavá věc, máme okrkou sez, sezónu a sportovní ředitele Jamba tak nějak začínají popichovat Primoža Rokliče, že, že, ne, že, on nebyl tím týmovým jezdcem na Vueltě a on nechtěl čekat na Anglíru a on tam vyprovokoval ten útok. No, je to fakt. říká se, že zveřejně tu zprávu, že Rogič to zkousal nejhůře, to, že by se měl jít na sepa kuse a nakonec se s tím tak nějak smířil, ale zkrátka to úplně lehce nekousal, ale právě i třeba Bora, Ralf Denk, se kastlet staví hodně negativně, které je to nové etapě, to je taková ta třetí strana, která je k tomu negativní, ale jak říkal Honza, okurková sezóna, zprávy se dějí a tak asi myslím, že tomu zase to dá věřit. Bylo to vidět i na tom průběhu závodu, že Roglič se s tím úplně nesměřoval lehce. Na druhou stranu myslím si, že zrovna i Primoš Roglič je jezdec, který tady z té etapy by mohl těžit, protože víme, že, že, on třeba jel podobný závod, když se chystal právě na tu kostkovanou etapu na tur, tak jel vlastně, no a to je... Show, jo, Grand Prix den, což je vlastně jako podobně typový závod a taky se mu tam jako dařilo celkem dobře, takže i on si myslím, že by jako mohl tady, v té, tady k té etapě jako vzhlížet celkem jako k nějaké záchraně. Každopádně, když půjdeme dál, tak je to etapa, my se na ně teda těšíme, ale je to etapa před volným dnem, pak teda v Orláns bude volný den, potom nás čeká další rovina, ta etapa na 187 km a v 11. etapě pojedeme, nebo pojedou závodníci do města Leliorán, a bude taková jako 211 km, další extrémně dlouhá etapa, ale taková jako zvlněnější klasikářsko koprchářská jsou tam i náročná stoupání, ale celkem krátká, hodně taková pro únik etapa, ale jakože takové zajímavé zpetření z začátku toho druhého týdne, pak nás budou čekat další dvě etapové, dvě etapy rovinaté, 200, 204 km do Villeneuve Sirlot, a 171 km dlouhá etapa do Po a když se jede do Po, tak to znamená jediné, následují Pireneje. Ještě jenom on zapřel, že ta jednáctá etapa je etapu, kterou proslovil Greg van Overmet před uh, sedmi lety, kdy tam vyhrál etapu, ale to je jenom taková jako na, uh, na poznámka. A jak říkal on za, když se jede do Po, tak se jdou Pireneje a ty opravdu kopce uh, přijdou v té etape číslo 14, protože v etapě číslo 14 přijde Jeden z těch asi nejdůležitějších dnů uh, celé Tour de France, protože jede se samozřejmě Turmalet, to úplně nesmí chybět, uh, kopec, který se objevuje skoro každý rok. Ale pak uh, cíl uh, cíl na další těžké stoupání, nebo celá ta etapa je, bych řekl, dost, dost náročná, a vlastně jediné stoupání, které je pořádně známe, je stoupání právě Turmalet. Ale potom jsou stoupání, jako, které jako, jestli moc neznají, ale jsou to stoupání, která jsou těžká. Jsou to stoupání obzvlášť to cíle, má 10,5 km zkrát skoro 8%. Takže uh, myslím si, že zajímavý úvod do Pyrenej, který určitě už tak nějak rozdělí ty favority. No, jako neříkal bych úplně neznámá stoupání, protože jsou to stoupání Anjikán a Pladadet, takže stoupání, která mají svoje místo už v historii Tour de France, ale přece on Trmale je jiná kategorie oproti nim. Anžikán není tak náročné stoupání, 8,2 km, 5,1 ale Pladadet je 10,6 km, 7,9 náročné stoupání na 152 km. Velmi těžká etapa, ale nekončíme, protože v neděli, 15. etapa na den dobytí vlastně na státní svátek, etapa z Ludenville na Plato de Bay. Pět vrchařských prémií. hnedka po startu z Ludenville se stoupá na, Bay, na Pay Resort. Pak jsou tam vlastně další stoupání, známe přede se známe stoupání Aspe, přede se Colde Angeres, no a za, závěrečné cílové Plato de Bay, další velmi těžké stoupání. Návrat po osmi letech, v roce 2015, získal zde ty vítězství Průjito Rodríguez, takže hodně těžký, hodně těžký kopec. Nicméně, tak ta bitva těch celkových favoritů, ty poslední ročníky, tu trochu vázla. Já si velmi ten rok 2011 je trošku překvapivě tady bez problémů udržel tempo i Toma Vekler, takže, ale to stoupání je dost náročné, to, aby tam ty rozestupy dělali vlastně je to trochu překvapení, že sami ty v minulosti ty rozdíly tolik nedělali, ale myslím si, že tohle nemusí být úplně ten případ, obzvlášť tím, jaké závodníky očekáváme na startu. Takže uh, nicméně bude to etapa před volním dnem. Uh, a v 16. etape uh, se vrátíme na rovinu, takže ta, uh, ta etapa, nebo ta, ten třetí týden odstartujeme na tou etapou, nicméně ten třetí týden je trošku zvá, jiný, jiné pojetí, než jsem byl zvyklý na Tour de France, protože ten třetí týden bude úplně brutální. přijde etapa 17. do, do Super Devoli a taky klasikářská etapa taková, nicméně věřím, že tam může být i některé rozestupy, protože stoupání to předchozí. Kolinier má hodně procent, 7,5 km do 8,5%, takže vlastně i pak ve finále se tváří jako klasikářská etapa, ale to spíše etapa pro vychaře. Uh, takže takový to se mi líbí, že tyhle etapy jsou zařazovány na Tour de France, takové ty hodně nevyspytatelné. a to mi třeba právě letos chybí na džeru, uh, podobné typy jako tato 17. etapa a i třeba s méně známými stoupáními v 18. etapě nás nečeká tradiční pridomovka ale čeká nás další taková zvlněnější etapa, pravděpodobně asi bych typoval pro Unik, ale Velké finále nastane 19., 20. a 21. etapa, protože to je další extrémní brutus, co si tady nachystali. Etapa z embrán do izol na stoupání izola 2145 km. Kratičká etapa, ale to, co si tady Christian Pridom vymyslel, to je klobouk dolů, protože po startu se začne pomalu stoupat na stoupání Col de Vars. 18,8 km, 5,7%, ale nadmorská výška 2109 metrů. Potom sjezd a pak dlouhé stoupání 22,9 km do 6,9%, už tohle to jsou jako dost nechutná čísla. Nadmorská výška 2802 metrů, čime de jedno z nejvyšších stoupání, nejvýše vyasfaltovaných stoupání v Evropě, návrat po dlouhých letech, tady na to stoupání, nejvyšší bod letošní Tour de France a poté sjezd a výstup na stoupání IZOLO 2000, oproti vlastně dala Boneta je to jenom 2024 metrů nad mořem, ale stoupání 16,1 km 7,1% trošku kratší podobný sklon, takže kandidát na tu královskou etapu rozhodně. Na tu naposledy v roce 2018 2008, pardon v roce 2016 se takže skutečně náročné stoupání ale na Džeru tenkrát mělo až úplně nahoru tam přece mi ještě taková odbočka, kdy můžete net až úplně na ten nejvyšší bod. Zkrátka těch 2800 metrů je to pochopitelně nejvyšší bod celé Tour de France, protože já se teďka nevybavuju, jestli nějaký vyšší, vyšší vrchol, který se na Grand Tour jezdí. Podle mě ne, žádný mě nenapadá teďka. Takže zkrátka asi je kandidát na královskou etapu, hodně brutální etapa, ale nepodcením ani to cílové stoupání Izola 2000, 16,1 km do 7,1%. Podle mě Jednoznačně hrávská etapa i kvůli té nadmorské výšce. Nicméně, není to cíl, protože přijdou ještě dvě etapy, které můžou změnit to celkové pořadí. Nejprve etapa 20., kde se tak nějak jako oklikou takhle vracíme, že jo, do Alp, když jsme se jako na začátku byl Galibier, pak se udělal obkruh po celé Francii, vrátili jsme se do Alp a teďka se pojede na stoupání, která zná třeba často pařížny, které se často i závodníci znají, protože jsou to stoupání v té 20. etapě, která se vyskutují blízko té francouzské reviéry, kde spoustu jsou bydlí. Takže stoupání Col de Turíny jedno z těch legendárních stoupání, které třeba zná, zná i třeba Závody Rally, ale proslavilo i právě paříž Pak stoupání Col de Colmian, další těžké stoupání a výjezd na cíle stoupání Col de 15,7 km, 7,1 těžké stoupání a jelo se letos právě na Paříž schniz tu vyhrál tady Pogačar, takže hodně těžké stoupání a takový opět alternativní trošku, stejně jako letos, alternativní konec té Tour de France, nicméně alternativní z toho důvodu, že se jedou stoupání, vlastně, které úplně nejsou zvyké na Tour de France, ale pořád jsou naprosto brutální stoupání. Souhlasím s tebou, je to jednou 133 km další krátká etapa, napěchovaná, ale náročnými vrcharskými prémiemi, hned čtyři těžká stoupání a dlouhá těžká alpská stoupání. No a všechno nám zakončí poprvé v historii, nebudeme finišovat v Paříži, poprvé v his, historii hostí finále Tour de France, jiné město. Je to Nice start v Monaku, takže v poslední den závodu ochutná, ochutnají závodnice i jiný stát. Celkem navštíví během této Tour de France, teda čtyři projedou, vlastně startují v Itálii, projedou San Marinem, Francii a Monako. Takže start v Monaku a cíl v Nice časovkou na 34 km poprvé od roku 1989 bude Tour de France finišovat časovkou v poslední den závodu a ta časovka je Del skvělá, protože z Monaka se bude stoupat na stoupání La Turbí 8,1 km, 5,6%, pak tam je stoupání klasika Col de S, když se jede nesmí chybět Col de S, 1,6 km, 8,1% a pak si finish vlastně na té anglické promenádě, na té promenádě v Nys a nádhera, nádherná, nádherná etapa a já si myslím, že my si můžeme přát jenom to, aby jsme viděli před tou časovkou a v té časovce, časovce podobný finish, jako jsme viděli naposledy, když tur končila časovkou v roce 89, ten finish mezi Gregem Lemondem a Loránem Finionem, ten sekundový finish. Je nejtěsnější Tour de France v historii, to se rozhodlo o 8 sekundách. No bylo by to určitě super, jsme něco podobného viděli, ale taková to, ta Tour de France, ta časovka na závěr je jako další jako něco jiného, po čem třeba i spoustu fanoušků volalo, aby to nebyl ta promenáda v Paříži, ale byla tam ještě etapa, o které Vlastně o něco půjde. E, nicméně, ten důvod je asi jasný. Ve Francii se půjde Olympiáda, e, v Paříži se Olympi e, bude Olympiáda, takže je to ten důvod, že chtějí trošku ulevit Paříži. A myslím, že to bude trošku zajímavá změna. E, neříkám, že už nechci nikdy návrat do Paříže, ale jsem zvědavý, jak se povede ten cíl v NIS. A celkově to trasu, když vám ji takhle představil, tak myslím, že s námi musíte souhlasit, že je to jeden z nejtěžších ročníků, má tam víceméně všechno štěrk, časovky, kopcovité i rovnaté, e, brutální horské etapy, má tam etapy takové nebezpečné na větru, klasikářské, takže z mého pohledu ta Tour de France asi na papíře se mi líbí nejvíce, co si pamatuju a uvidíme, jestli se to potvrdí, protože často to tak nemusí být. Viděli jsme třeba to onské Giro, které úplně se nepovedlo, ale pokud dorazí tady pogačer Vingor, Primoš Roglič, tak myslím, že se máme na co těšit na jakékoliv trase, obzvlášť na této. Vlastně už jsme představili názor na ty grevlové úseky v deváté etapě od Remka Evenpula. Vyjádřil se k tomu i Mark Cavendish, který vlastně k tomu hledí. Je to vlastně poslední šance asi jeho, kdy může získat ten 35. vítězný triumf. A on zase říká, že je to trošku zklamání pro něj, ta trasa pro že tam opravdu nedostanou nějaký jako výrazný prostor. Vlastně dostanou šanci naposledy ve druhém týdnu. Myslím si, že uvidíme i pořádný jako exodus závodníků během nebo v průběhu Tour de France že do Nys, nám zastodik zastudik nedo, nedojede vlastně vzhledem k olympijským hrám. Myslím si, že třeba pokud na startu bude Tom Pitcock, Matěj van der Poel, případně Wout van Ard, že to budou závodníci, kteří pravděpodobně nebudou dojíždět celý závod, po dvou týdnech to zabalí, jako tehdy před rým třeba Fabian Kančelára mě vždycky naskočí, takže že to budou borci, kteří se budou spíše chystat směrem k olympiádě, takže si myslím, že i tento jako trošku nepěkný fenomén nás čeká na Tour de France, ale pro ty jezdce na celkové pořadí to bude, to je naprosto jako vyzývavá trasa, Christian Pridon potřeboval stvořit senzaci, což si myslím, že minimálně na papíře se mu povedlo, jak jsme říkali tady Pogačar, Jonas Vingor, Primoš Roglič, to jsou jako hlavní hvězdy, na které se můžeme těšit, Remko Everpool teďka teda otáčí spíše, že by měl zamířit směrem k směrem vlastně na na Giro, pravděpodobně jako lídr, kde by měl mít daleko větší šanci uspět, než v tomhle v tom extrémně náročně vrchářském terénu. Tady to je prostě trasa, která jemu absolutně nesedí, kdežto toto Giro je mušité na míru. Pravděpodobně za inos třeba lídr Carlos Rodriguez, který podepsal teďka čtyřletou smlouvu a mělo by tam mít vlastně garantovanou pozici jasného lídra, takže i na toho se můžeme těšit. Typoval bych třeba v Movistaru Enric Mas, určitě v David Gordy, tady ty, tady ty vlastně stálice bychom mohli vlastně vidět na startu. Asi se počkejme, ale mělo by tak nějak být to, to asi máme nějakou představu o tom, jenom čekáme, jestli Evenpool pojede i Giro, jestli tady Pogacar pojede i Giro, o čem se mluví, takže na to si počkejme, ale každopádně účast tam bude určitě dobrá, e, favorité budou asi jasní, stejně jako letos, e, letos s tím přijde, k ním akorát přibude i Primoš Roglič, jak už říkal Honza, i další takový outsidery, ale trasa určitě z našeho pohledu skvělá a můžeme se na ní těšit, protože jak říkám, asi moc se nenapadá Grand Tour, by se mi líbila více na papíře. Za poslední roky, za poslední roky jako hodně dlouho na tohle stoje, jako Kristián přidomně mě opravdu vyrazil dech tím, co představil, protože vypadá to fantasticky na papíře, tak snad to bude stejně skvělé i na silnici. Počkáme si do například června, července, a já se nemůžu dočkat tady té Tour de France. Takže to on se teda Tour de France 2024 a to bylo naše představení, takže nás čekají teďka další náročný program z pohledu na táčení dueta a do konce roku, nebo čekám, chystáme na vás takové dvě změny nebo dvě různé ještě typy videí. Myslím si, že jedno uvidíte už příští týden, tu další nějaké chystané věnky uvidíte potom tak do konce roku někdy, v nejhorším případě na začátku, na začátku ledna někdy, takže nechte se překapit, nicméně chystáme, chystáme novinky, aby jsme tak nějak i změnili ten náš program a uvidíme, jak se nám to povede. Myslím, že máme nakročeno docela k zajímavým videím chceme, chceme inovovat, chceme zlepšovat ten obsah pro vás, takže doufáme, že vás naše tvorba bude i nadále bavit, že vlastně budete to, co děláme, že se vám bude líbit a dejte nám určitě vědět, jestli s námi souhlasíte, jaký máte vejnázor názor na trasu Tour de France a třeba, co se vám líbí, nelíbí na našich videích, co byste třeba ocenili více méně a my se na vás budeme těšit už brzy zase na viděnou, naslyšenou a naschledanou. Naschledanou.